Blake Shield, rychlá střela. Krát dál dneska, nebo několikrát, asi jednou. Bohužel po čtvrté v řadě se mu to nepovedlo. Teď USK. Ondra sehnal. Ve dvojce s Blakem Shieldem. A Blake Shield znovu tříborová střela, tak a třetí v řadě. To už je problém. Toho hráče to může být opravdu problém.